Jo, čaute lidi, vítejte u nového videa. Dneska se budeme opravovat moji babetku 210, protože vlastně když nastartuju a zapnu světlo a přidám plyn, tak mi to vyhoří. Takže budeme přidávat stabilizátor napětí a je to krásný. Potom jsem zjistil, že mě ještě chybí olej v nádrži, tak já si to odmontuju a stříknu to do toho. Tak zatím. Tak, máme 20 ml benzínu, stříkneme to tam. Tak, hotovo. To si hodíme tady. Máme to. Tak, dobrý. Zhodíme ze stranu, jestli bude. Počkat, já si jenom se schodím. Doufám, že mi nespadne telefon, ale asi jo. Takže a jdeme. Já si myslím, že to bude asi stačit. Tak zatím, až budu mít díly nebo až vyjedu, tak se ozvu. Čau. Takže čau lidi, právě jsem vyjel. Teďka jedu na kroužek a až budu na kroužku, tak se vám ozvu. Čau. Takže jsem na kroužku, mám to rozbalený. Tady to je. Máme tady vlastně světlo, ten technický průkaz a vlastně ten omezovač napětí. Tak až se na to podívám, tak se zatím mějte. Čau. Takže lidi, promiňte, že jsem vám to nenatočil, ale už to mám napojený. Tady tak krásně k kostře. Tak teďka půjdeme udělat první start a uvidíme, jestli to opravilo. Budeme doufat, že jo. Otevřeme benzínek. Je tady chybí šroub asi. Nebo tam nemá být? Nevím, asi ne. Ne, nemá, dobrý. Počkat, až se mi to nastartuje, já se ozvu. Jo, čaute lidičky, tady se podívejte na tu krásku a že mi to jede. Chtělo to, no. Tak, mám to nastartovaný. Zapneme světlo a svítí nám. A když přidáme plyn, tak pořád svítí. A i zadní světilko nám krásně svítí. Takže jsem si to opravil. Potom dalšího videa se mějte, tak čau.